Ahoj, jmenuji se Maria a dneska bych chtěla s váma mluvit o docela populární tématě dokumentace, její druhy, všechno, co tam patří, ale možná dneska dozvíte něco, o čem ještě jste neslyšeli. Takže na začátku řeknu svůj plán na dnešek a první bod je to, že specifikujeme, co pro nás je dokumentace, proč to děláme a jaké zisky z toho dostaneme. Problémy a výzvy, které můžou nastat, jak dokumentace pomáhá v testování a taky jak to řešíme u nás v EKI a nějaké malinké příklady toho. Takže, co to je dokumentace? Pokud to říkat krátce, tak to je sbírka všech manažerských a vývojových podkladů, který se vytváří, dostáváme během životního cyklu produktu. K tomu může patřit projektový plán, testovací scénáře, poznámky ze schůzek, roadmapa, ale co navíc můžeme k tomu přidat? Řekla bys první věc, že jsou to tikety a user storky z trackovacích systémů. To jsou zápisy v tiketech a user storkách, popis akceptačních kritéria, které můžou sloužit jako součást celé dokumentace anebo jako samotní její verze. Pokud to je docela správně popsané, má v tom strukturu a je v tom pořádek. Další věc je testovací poznámky. K tomu patří výsledky z testování, poznámky taky jako z výsledků a celkem, který se dělali během nějakých složitějších testování a taky automatizované testy. Další věc je design. Pokud je to pořádně taky zpracován, jsou k tomu komentáře, jsou k tomu popisy stavu, který už si můžou nastat, tak taky může sloužit celkem jako samostatná dokumentace projektu. K tomu ještě patří backend dokumentace, a to je přesně API dokumentace nebo datové struktury a samotný kód. Takže proč chceme mít dokumentaci a proč ji chceme dělat? První věc bych řekla, že bude to pro lepší komunikaci a porozumění. Jak souhlasíte s tím, že dokumentace usnadní komunikaci mezi testerama, vývojářma, projekťákem a celkem lidma, kteří pracují na projektu? Což je, jako pokud máte úspěšnou komunikaci a pochopitelnou správnou, tak to má víc šansu na to, že projekt taky bude úspěšnější. Zjednodušení v rozhodování. Poskytuje to historický záznam rozhodnutí. Důvody, proč v nějaký přesně situaci byla potřeba přesně takhle řešit a z toho taky můžeme pochopit, kterým směrem bude rozvojovat se produkt. A tím stejným způsobem popsala trochu aj další podík ohledně budoucnosti dokumentace a její vývoj a udržba. Dalším bodíkem bych řekla, že je zajištění kvality a pomoc v testování. Pomáhá to v plánování a provedení testu. Pomůže vám to zkontrolovat během testování, že produkt odpovídá veškerým kritériům, který potřebujete, že odpovídá to projektovým cílům a požadavkám a taky to zvyšuje kvalitu softwaru. Neposledním a taky důležitým bodem bych řekla, že je předání znalostí tím pádem dovědností ohledně projektu. Všichni jsme živé lidé, že potřebujeme občas mít dovolenou, občas s takovým počasím můžeme dostat chřipku na chlazení a vypadneme na chvilku z práce, tak tím pádem ten vývoj produktu jasně, že nezastaví a nepočká na nás, ale bude potřeba, aby zaskočil místo nás nějaký další člověček. A ten člověček moc ocení, pokud budete mít správně popsanou informaci o projektu, nasdílíte to s ním a bude vědět, jak k tomu přistupovat. Teď jsme rozebrali asi tu lepší část, jako benefity, které můžeme dostat z dokumentace a přijdeme trošku na tu nepříjemnou a to právě jsou problémy a výzvy, které se můžou nastat. Pokud sepsat všechno, co je možné. První věc je pokus sepsat všechno, co je možné. A to právě může nastat, pokud zakládáte dokumentaci na začátku projektu a snažíte se psát tam a navrhnout všechno, co je možné, jakože testovat testy, test casey,
scénář, veškerý overview projektu, všechno, co je možné, ale právě problém je v tom, že možná váš projekt to nepotřebuje. A tím pádem spalíte hromadu cenního času a uděláte úplně zbytečnou práci. Takže dávejte pozor na to, co je právě v potřebě k vašemu projektu. Ale u starších projektů to taky může nastat, takže nejenom u těch novějších. A pokud už jsem u starších projektů, tak je taky další projekt, že dostanete se na projekt, která už má dokumentaci, ale není to vůbec updatována. A tím pádem není to vůbec užitečné k práci, protože nemůžete používat dokumentaci, která byla napsána rok zpátky na projekt, který se furt updateuje a už jako nic v tom nevyznáte a nepochopíte, proč a na co byste ji potřebovali. Taky dalším bodíkem bych řekla, že je nevyřešení zodpovědností. A to vypadá spíš jak ti dva Spider-Many, který neví, na co ukazovat a nechci brát na sebe zodpovědnost, jako kdo bude psát tu dokumentaci, anebo neví, jestli to na nich padne. Takže pokud nevyřešíte, kdo bude zodpovědný za to, tak budete mít v tom trošku chaos a vůbec to nepomůže s práci. A taky jako do toho chaosu může přidat se i nepochopení a nepoužití jediného standardu psání té dokumentace. Že pokud bude nad ní pracovat víc lidí a každý bude mít svůj prostě vzor na to, jak to zpracovávat, jak to využívat, jak to, aby se vypadalo, tak budete mít zase tam chaos a prostě nejasnost. Takže já bych řekla ještě teďka ohledně toho, jak dokumentace pomáhá nám v testování. A to bude právě první věc, jako správně zpracovaná dokumentace pomáhá s porozuměním feature a její logiky. Dost se to řeší v efektivním plánování a rozdělení priority mezi taskama a úkolama. Usnadní to naleznutí chyb, protože už máte před sebou přesné požadavky, podle kterých testujete. Vytvoření test caseů, automatických testů, to taky v tom pomáhá. A taky předání, jak už jsem říkala, znalostí dalším lidem, kteří se dostanou na projekt. A tu část ohledně toho, jak chceme řešit v EKI dokumentaci, vám ukážu právě teď. My máme přesně šablonu na QA dokumenty, který používáme. To máme takový overview v Redmineu, v kterým máme celý popis projektu, máme tam linky se všema prostředí, seznam lidí, kteří pracují na tom projektu, na koho se obrácet, kdy máme meetingy, prostě veškeré věci, které bychom potřebovali a kde bychom mohli rychle to všechno dohledat, která nám docela usnadňuje práci. Řešíme taky dokumentaci v souvislosti s velikostí a cílem projektu. Taky jako například pro menší projekty snažíme dělat a vybírat maximálně jeden, dva druhy dokumentace. Nebo podle požadavku klientu, pokud by som tam přál přidat ještě něco navíc. Ale stává se, že prostě dostaneme nějaký projekt, u kterého máme úplně krásně rozepsání, design se všema komentářma a může to klidně být jako samostatná dokumentace. A k tomu navíc přidáváme jenom user story, v kterých píšeme akceptační kritéria. A taky vytváříme dokumentaci postupně. Jak už jsem řekla předtím, že prostě doplňujeme dokumentaci různýma druhama v souvislosti s vývojem projektu a podle toho, co jako přesně potřebujeme, aby se usnadnit naši práci a nedělat ji zbytečně. Tak tady mám minimální dokumentaci, která může stát. To je například krátký screenshot, vystřížek z dokumentace projektu, který máme. A tam právě vidíte, že hromádu takových kulatých s ikonkama obrázku. A to jsou celkem komentáře. A je tam krásně popsán celý stav, který může nastat u každého z stavu termínu té aplikace. A například může to být, jako teďka je zobrazen ten rozšíření design ve Figma s komentářma, anebo k tomu navíc můžou být trackovací systémy a taky jako bug reporty od klienta a z naší strany jako testeru taky. A nebo naopak, máme příklad kompletní dokumentaci a taky máme hromadný projekt, v kterým používáme celkem ten Redmine overview, kterým jsou popsány veškeré linky, seznámy, všechno, co je možné. Vám ukážu na dalším slajdu screenshot z toho,
co bychom potřebovali vědět k tomu projektu. Pak máme ještě k tomu backend dokumentaci, to je právě API dokumentace s popisem a seznamem všech endpointů, který tam máme, a dokumentace k databázi. Máme design systém vytvořený, v kterým jsou zobrazeny veškeré stavy, které můžou se nastat, analýza a popis od klienta. Taky jako setkáváme s klientem u nás v kanclu a procházíme, probíráme veškeré stavy, co on od nás chce, aby jsme přidali a jak to musí fungovat. Bug reporty, jak ze strany testera, tak i od klienta. Automatizované testy ještě jsme teďka zavedli. A nakonec jsem nechala asi tu nejdůležitější věc pro sebe jako testera. Je ta technická příručka, v které můžu najít diagram se všema stavama, které můžou nastat, slovník významu a pojmu, který se používají v tom projektu, informace ohledně validace nějaké a taky popis roli uživatelů v portálu. A tady máte první obrázeček, je ten Redmine Overview. Jakože máme to rozdělené na nějakou bazovou základní informace, kdo je projekťák, kdo pracuje nad tím projektem, veškerý prostředí, v kterých to je, linky na APIčko, linky na technickou příručku, která je dalším screenshotem na tom obrázku, a takhle to máme vyřešené u sebe. No a nakonec jsem... A nakonec jsem chtěla říct, že dokumentace je přínosná, dokud je udržována. Takže ona hraje docela klíčovou roli ve vývoji, ale je potřeba, aby si někdo ji pohlídal a dělal správným způsobem a měl v tom systém a udržoval to. Děkuji za pozornost a prosím na otázky, pokud ji máte. Ano, prosím. Kdo zodpovídá za dokumentaci? Je to dokumentarista, nebo se to nějak rozdělí bez domů? Ne, u nás se to řeší podle projektu. Buď to dělá projekt, jako záleží na tom, kterou dokumentaci děláme na projekt. Buď to dělá projekťák celkem, nebo to dělá tester. Prostě záleží, jak velký je projekt a každý bere na sebe svoji zodpovědnost jako za přesně nějakou část. Když se není to takhle dělá. Další nějaká otázka? Ne? Tak děkuji vám mockrát za pozornost a užijte si večer.